Kdy vyjde nová expanze Dragonflight? Kdy vyjde prepatch a co vše v něm bude? Co vše si potřebujete pořídit? To vše si povíme v tomto videu. Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes si povíme vše, co potřebujete vidět okolo Dragonflightu, prepatchi a launchi. Ještě předtím vás ale poprosím, pokud chcete podpořit moji tvorbu, dejte like na video, případně hoďte pod video nějaký ten komentář pro algoritmus, aby se toto video dostalo k co nejvíce lidem. Také děkuji svým subům na Twitchi a podporovatelům tady na YouTube. Jak podpořit tento kanál, máte v popisu videa. Nyní už ale k tématu našeho dnešního videa. Blizzard vydal přehlednou roadmapu toho, co nás čeká v rámci Dragonflightu a my si tu popíšeme, co přesně a kdy pro nás co chystá. Nejdříve prepatch. Ten vyšel pro nás Evropany 26.10., tedy včera. Co vůbec tento prepatch znamená a co vše v něm je? Prepatch je vždy přípravný patch pro nadcházející expanzi. Nejsou v něm otevřené nové zóny, ty budou až ten samotný launch, ale je zde spousta mechanik a věcí již z té nové expanze. Pro tento Dragonfly prepatch to znamená především nový talent systém, nové uživatelské rozhraní neboli UI a také nové kombinace klas a ras. Nejdříve něco málo o tom novém talent systému, kdy každá klasa a každý spec má úplně nový talent strom, který bude dostupný po celý Dragonflight. Tento nový talent strom je rozdělen na jeden spojený strom pro celou klasu a poté ještě jednoho pro danou specializaci. Můžete si zde složit nespočet kombinací, uložit si je dle libosti a je i možnost importu či exportu. Tyto talent stromy obsahují spoustu spelů a abilit z minulých expanzí, set bonusů a tak nějak téměř všeho, co hra nabízela předtím, tudíž zde můžete najít i spousty možností z minulých let, které se třeba měli rádi a poté vám chyběly. S tímto zároveň souvisí to, že tier set bonusy ze setovek z konce Shadowlands byly vypnuty, avšak spoustu z těchto bonusů najdete právě v těchto talentech. Dalším velkým tématem je nový user interface, který prošel změnami jak v rámci action baru, tak i celkově v celém uživatelském rozhraní v rámci menu, nastavení, ale třeba i batohu. Můžete si nyní přesunout, zvětšit, zmenšit a přizpůsobit action bary jak vy chcete a dokonce si i spojit batohy do jednoho velkého. Také je zde i jednoduché tlačítko na bindy, se kterými si je jednoduše přihlásíte na jakoukoliv klávesu chcete. Tím už se nahrazují addony, bartender a bagnon. A aby bylo celé UI pro vás více přehledné, máte zde i grid, který tímto způsobem hodně připomíná Final Fantasy 14, tudíž pokud jste si nastavovali UI někdy tam, rozhodně se zde nestratíte. Vše je ale velmi přehledné a jsem rád, že se WoWko tímto způsobem konečně přesunulo do druhé dekády tohoto století. Pokud se vám líbilo původní UI, tak se do něj bohužel vrátit nemůžete, ale určitě na to bude časem nějaký další addon. Poté tu máme nové kombinace ras a klas, kdy nyní nově může být rogunou, prístem a mágem už úplně každá rasa. To způsobilo i to, že si nyní můžete založit i pověstnou Tauren Rogunu, kterou dodnes nikdo nikdy neviděl, protože byli až moc dobří a říkalo se, že je hrál už od vanily i sám Chuck Norris. Nicméně jsme se i my hráči stali tak dobří, že už je nyní už konečně vidíme a můžeme si je i založit. Ale opovažte se udělat Tauren Rogunu s někým kamufláž, děkuju. Mimo tyto věci zde máme ještě nový rated solo shuffle, který byl dřív znám jako PvP Brawl, akorát teď bude mít svůj vlastní rating. Ten teď bude momentálně fungovat tak, že jdete do arény spolu s dalšími 5 lidmi a na 6 kol se spolu mlátíte v aréně s tím, že každé kolo se promíchají týmy. Z toho se vám zároveň snižuje si zvyšuje rating podle toho, jestli vyhráváte nebo prohráváte. A z tohohle všeho také získáváte progres do Great Vaulty a k vašim Vicious Mountům za PvP. Pokud tedy máte rádi PvP, rozhodně doporučuji vyzkoušet. Se začátkem prepatche už také není potřeba si kupovat Shadowlands jako expanzi k tomu, abyste dosáhli 60. level a mohli si projít Shadowlands content. Stačí vám jen mít zaplacený game time a nic jiného, což je rozhodně dobrá zpráva pro ty, kteří třeba Shadowlands nikdy nehráli. A možná je to tak dobře, teda co? Každopádně druhá fáze prepatche nastane pro nás Evropany 16.11., kdy si budeme moct založit své draktery Evokery. K tomu, abyste si je mohli založit, ale už potřebujete mít předplacenou novou expanzi Dragonflight. Je to takhle bráno jako Early Access nové klasy k předplacení expanze. Draktyr Evoker je jinak nová klasa s rasou, která bude moci zastávat roli DPS na dálku a healera. Zároveň má dvě formy, a to lidskou a dračí, se kterými si v customizaci můžete vyhrát jak chcete. Když tak na ukázku jejich customizaci mám již dřívější video z Alfy, tak se rozhodně podívejte. K Drakterům Evokerům přibude v tuto druhou fázi i jejich startovní zóna Forbidden Reach, kde se dozvíme jak a proč byli stvořeni a proč byli po takové dlouhé době probuzeni. Seznámíme se kompletně s jejich abilitami a možnostmi a k tomu s nám budou představeni i záboráci minimálně začátku této expanze.
Zde zatím nebudu říkat nic dalšího kvůli případným spoilerům, ale pokud chcete vidět víc a vidět víc, doporučuji se podívat na moje video opět z Alfy, jak tuto první zónu Draktyru prochází. Kromě nové rasy s klasou, ale přibude v této fázi i nový nebo spíše předělaný dungeon, a to Uldaman Legacy of Tyr, kde se znovu vydáme do tohoto ztraceného titánského města, jen abychom prozkoumali jeho další části. A od této fáze také přibude i prepatch in-game event nazvaný Primal Storms, kdy elementálové napadnou jisté zóny po celém Azerotu a seznámí nás s nepřáteli této expanze. Můžete zde získat 252 item level gear pro své postavy, abyste se trošku chytili, pokud jste Shadowlands nehráli, a také získat speciální tojku, Headloom i Feet of Strength, když porazíte všechny invaze. Tyto invaze budou probíhat v Northern Barrens, Therisfor Glades, Angoru a Badlands. Z mobek a bossů při tomto eventu budou padat Primeval Essence, které poté směníte za gear v docík ve Stormwindu nebo u věže vzduchu lodí v Durotaru. No a poté už zbývá jenom launch nové expanze. Ten pro nás Evropany bude v našem časovém pásmu 29.11. v 00.00, tedy o půlnoci 28. na 29. z pondělí na úterý. A my se budeme moct konečně vrhnout na Dračí ostrovy, kde nás čeká expení z 60. na 70. level, 4 nové zóny, Dragon Riding a spousta nových dungeonů a dalších věcí k prozkoumání. 14.12. se nám po týdenní údržbě otevře první raid World of the Incarnates, a to všechny tři obtížnosti naraz, tedy jak Normal, tak i Heroic a Mythic. Závod o World First tedy pojede hned od počátku otevření raidů na rozdíl od minulých expanzí. Zároveň s raidem se otevře i první sezóna Dragonflight Mythic Plus, která bude obsahovat 4 dungeony z Dragonflightu, 2 dungeony z Legionu a poté pojednou z Worlds of Draenor a Mist of Pandaria. Tyto dungeony se teď budou každou sezónu střídat, aby každá byla trošku jiná. S tímto systémem mixování dungeonů do sezóny z různých expanzí si Blizzard hrál už poslední Shadowlands sezónu a osobně si myslím, že je to fajn nápad a krok vpřed, už jen aby Mythic Plus sezóny i přes jiný sezónní affix nepůsobily pořád stejně. A to by bylo zatím všechno k tomu, co víme, takže si to tady ještě trošku zopakujeme. První fáze prepeče je od včerejška dostupná a máte v ní hlavně vše, co se týče klas změn, talent stromů a UI. Druhá fáze bude od 16.11., kde si budete moct založit své draktyry a také vyjde nově předělaný Uldaman. K tomu začne i event Primal Storms, kde si můžete dovybavit svou postavu nebo i více postav, pokud jste je zanedbávali. A o půlnoci z 28. na 29. nám celá expanze Dragonflight vychází. Poté 14.12. nám vychází první raid se všemi třemi obtížnostmi a začíná nám první Mythic Plus sezóna. A to by bylo pro toto video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a pokud vám toto video pomohlo, prosím ho hlavně sdílejte dál, třeba i vašim oblíbeným streamerům na reakci, aby nikomu tyto informace neunikly a nemuseli se ptát. Ulehčíte tím práci nám všem i sami sobě. Také dejte like na video a odběr na můj YouTube kanál. Jinak se omlouvám, že toto video přišlo asi později než mělo, ale bohužel jsem týden nemohl mluvit a do toho jsem teď ještě chytil koronu, takže jej a jde to asi ještě slyšet. Ale tak snad už teď všechno bude lepší a já snad produktivnější. Každopádně dejte like na toto video a pokud se vám líbilo, napište do komentářů, jak moc se těšíte na novou expanzi a co zatím na změny říkáte. No a já se nyní s vámi loučím, přeji vám všem příjemný zbytek dne a nezapomeňte, že čas draků se blíží.